Vítám vás u dalšího videa, tentokrát by to bylo video zaměřené na techniku. Povíme si něco o vysavači, určeným na vysávání velmi jemných nečistot, s kterými mají běžné vysavače problém, protože ucpou filtr. O co vlastně jde? Vysavač nemá problém vysávat tak jako běžnou nečistotu, ale mívá většinou problém s jemným prachem, který ucpe filtry toho vysavače a vysavač potom nesaje do té doby, dokud filtry nevyčistíme nebo nevyměníme sáček. Existují průmyslové vysavače, které mají buď to mechanický, manuální jako oklep toho filtru, kdy vlastně úderem do filtru oklepe prach, anebo potom jsou vysavače průmyslové, které mají automatický oklep, to znamená, že elektronika se stará o to, aby filtr byl neustále vyklepávaný. Pokud ale nemáme bohužel žádný takovýhle vysavač, který jsou ve vyšší cenové relaci, tak běžný vysavač se ucpe. Jako vidíte třeba na tady těch záběrech, že filtr je plný prachu, musí se to vyfoukávat, vlastně nedá se s tím vysávat. Já teďka tady stojím před úkolem, kdy potřebuji vysát podlahu na půdě, prach tady po odendání prken, velmi jemný prach. A vymyslel jsem, že použiju cyklonový vysavač, vlastně cyklonovou nádobu před vysavač, která zamezí přístupu jemných částic do samotného vysavače. Jak to celý vypadá, si teďka ukážeme. Jako základ slouží sběrná nádoba o objemu nějakých 30 litrů, která měla v základu víčko. To víčko já jsem rozřízl a do víčka jsem umístil tenhle ten cyklon, který jsem koupil na AliExpressu. Dám vám níže odkaz na tady tu nabídku, kde si ho můžete koupit za výhodnou cenu. Já to teďka našroubuju do sebe, což se dělá jednoduše pár otáček. Tak, to máme cyklonovou nádobu. Jak to funguje? Funguje to s naším klasickým vysavačem, který mám tamhle, to vám ukážu. A zde se dá sací hadice do vysavače, do vašeho původního vysavače, jakýhokoliv, ale je potřeba, aby měl čím vyšší sací výkon, tím lepší. A tady pak dáme hadici, kterou budeme používat k vysávání. Tak, co se týče hadice, pořídil jsem průmyslovou 50 mm hadici na tento vysavač. Dal jsem tam koncovku, která byla vlastně přiložená k tomu cyklonu. Ta přijde sem a na konci tady té hadice já jsem si potom udělal z odpadní trubky o průměru 50 mm takovýhle nástavec. Jako vysavač jsem použil tenhle vysavač na mokrosuchý vysávání od Eti. Které má standardní hadici, která je teda tenčí než ta moje průmyslová. Když to porovnáme. Tak a tady tu hadici my zapojíme tady sem. Tak a teď jak to celý funguje. Vysavačem vysáváme tady tou trubicí. Vysávané nečistoty jdou do prvního cyklonu, ty hrubší a těžší a spadají do tady té nádoby. Ty hodně jemné částice jdou do druhého cyklonu, který je tady a padají do tady toho průhledného boxu. A úplně nejjemnější, to, co nezachytějí oba dva cyklony, tak jde teprve do vysavače. Já tady vysával podlahu tady v tom podkroví, která vypadala teda fakt jako hodně zašpiněně. Tady vám ukážu rozdíly. Tady už je vysáto a tady teprve budu vysávat. A z celé této půdy, která má zhruba 120 metrů čtverečních, tak mě stačil jeden textilní sáček do vysavače. Který je tak z půlky plnej.
občas je potřeba tak jednou za 10 minut jen takhle zaklepat sáčkem, protože ty jemné nečistoty se samozřejmě ukládají na povrch sáčku a ten vysavač potom hůř saje. Takže ale skutečně tady to celé je za celou půdu. Jo? A tamhle tu misu, tu nádobu jsem už asi tak 20krát vysypal, která byla naplněná klidně pocať a má to několik kilogramů, jo? Takže skutečně vysávalo se hodně. A já vám teďka ukážu praktickou ukázku, jak to funguje. Tak a během chvíle, já nevím, 5 minut vysávání se nám nashromáždilo tolikhle extra jemného prachu. A dále, když si odpojíme hadice, tak se podíváme, kolik toho je uvnitř. Takže zhruba tolikhle prachu různýho. Já budu pokračovat ve vysávání dál a můžu jedině doporučit tady ten cyklon, protože je to podstatně levnější řešení, než kupovat nový průmyslový vysavač s automatickým oklepem. Tak mám vysáto. Nádoba je skoro plná. A ještě vám ukážu ten jemný prášek. Nádoba s jemným prachem a je to fakt jemňoučký. Jeden takový postřeh na závěr. Ta nádoba má tendenci, když máte silný vysavač, se deformovat. Takže je dobrý dát třeba ocelovou obruč kolem dokola a přinýtovat, aby se to nedeformovalo. Jinak tomu nemám co vytknout.
No a já teďka budu čekat na vaše komentáře, pokud už Cyklon máte, třeba od jiného výrobce, jiný model, tak napište dolů do komentáře, jak jste spokojeni a případně jak jste spokojeni konkrétně tady s tím, co mám já. Já věřím, že Cyklon bude fungovat tak, jak si představujete a zdar vysávání.